是咱们的本尊释迦牟尼佛，三位呢同讲一部经文《华严经》，合称华严三圣。那么释迦牟尼佛其实也就是咱们平常人称的如来佛祖，他呢是佛教的创始人，一生呢比较传奇，19岁的时候出家，31岁呢在菩提树下悟道，讲经说法，七七四十九年，81岁的时候圆寂成佛。那么大家可以看一下他那个胸前那个符号啊，称为万字符。他后面的是释迦牟尼佛，旁边文殊跟普贤在这边拜下，他们呢是为家人求一块德才兼备。先生，不要顾着。这是我的，他们丢了。哎，这个干嘛？懂不懂啊 ？No, show me your hand. Okay, so. 哦，这个。哎呦！哈哈哈哈哈！也是。Будь гарма ти. 嗯。Будь гарма ти. 放心。哎，他妈的，你这。Jo, už jsme našli tady ta jeskyně, tady to je aspoň v angličtině, jo. My musíme projít celým tím dozadu. Musíme jít teďka dost dlouho rovně. Jo? Mám. Mám. Celou mapu tam mám. Hele, tady je tréninkový centrum, pak dál. Ne, ten je dost daleko, vidíš to, právě. Pojď se všech věcí až. Konkurs tréninku. No, uvidíme. Takže jdem hodně dozadu, jo, teďka. Protože jsme na parkingu. Musíme přes nějaký most. Ale tady je ten hlavní, tady jsme si tady museli chodit. Tam byl to hlavní. No, a zatím to. A tady to. No. Tady ty tři věci. Takže jdem dozadu. Jdem.这照完全转了，我还要再看。
They see the society, they call it Little Mercy. His duty is to guide the temple. You don't miss me, too. These three tablets from the USA. My hair for George. The pair lasted for 3 days. 3 days. So most of the building today we see is rebuilt. Jinak tady kurva, teploučko. You can see this one, there is an Indian monk named Budi Dharma. Budi Dharma. He is indicated. Look. So this is actually the founder of the martial art. Of the Zen Buddha. I see. No. Tamhle ten Tungsa tady, to je zakladatel, to je člověk, který jsem přinesl kungfu z jeskyně. Uprostřed to je Buddha minulosti. To je on. Uprostřed ten největší, to je Buddha současnosti. Ten za tím sloupem, toho teďka nevidí. No. A tady ten nalevo je Buddha budoucnosti. Proto jsou tady tři budhové a Číňani se modlejí ke třem budům. V minulosti, k současnosti, k... A tohle funkce tady nalevo úplně? To nevím. Ale zjistím. Because he is the shoulder of the Buddha. All the people they come to eat must cross him. We come and out. So if you cannot raise up your food, you cannot go inside. Why not? Because it's like the shoulder of the Buddha. All people, if you put your foot on your shoulder. Why? Tak to řekni ještě v češtině jednou. Že musíš to překročit, že to je vejška jako Budhova ramene. Aha. A když to nejsi schopen překročit a musíš na to šlápnout, tak to je jako kdyby si šlápnul na Budhu. A do prdele. Rozumíš? The emperor of the castle is Ming dynasty, more than 400 years old. Because at that time, more than 2,000 monks were living. Jakže se jmenuje tenhle pán? Budhy Dáma. Prší budova krámu. Dovnitř je podlaha. Originál podlaha. Štisky nohou. Cigaretku chceš? Means the Buddha can protect your three lives. The past, future, present, future. Burning. No.
almost three. Yeah. To musíš dát, jo? Když je všichni na to. Taký postoj. Kde je třeba kolik zhruba? Kolik? Tady je 230 hřbitovů. 230 hřbitovů. A každá ta pagoda je jeden hřbitov. Samozřejmě jeho prach je v tom... Ne, Budha, ten ne. Největší je, jak se řekne, ten spodu. Opa. No, nich toho kláštera, jeho prach je dole a ty žáci nebo ty členové toho kláštera se mohli jakoby dělat cokoliv, jako buddhisti, ale pak pokládali jakoby ty cihly nahoru. Tím se jakoby... Tím jim došlo odpuštění. Víš jako... Ještě jednou zeptám. Ne? Nearly 1 hour. Up and down. Up and down. Is a little road you visit the temple. Co 2002. In the world of Kotude. World of? A ten poslední místo, co tam je, zemřel v roce 2006. Alright, this special nemá zaplaceno, jo? Bye-bye. Thank you, bye-bye. Bye-bye. Thank you very much. Šeše. Kdybych to neprošlo tohle, tyjo. Šel mělý, tak jsme takhle se sledovali v televizi, ale občas jsme na něj zašli, ale...
Tam natočil, nebo ne natočil? Jak žehlí vybruje, vole. No, já to jenom tady. Jo, díky. Síň nejvyšší harmonie. V síně je trůn. Zde císaři přijímali audience. Poslední císař, který zde byl korunován, měl pouze 3 roky. Mě hrozně zajímá, co natáčíš.
Ne, proč? Myslíš, že se platí vstupné? Ale no. A ne? To máš čas odpustu. Ty to je ono, asi. To je zakázaný město a tam začíná se vstupné. Tak to nemusím to už je třetí rokem, tak fakt pár lidí má tam. Třeba to ještě třeba vemhodu? Začínalo to takhle. Víš, co to bylo? Velká vlastenská válka se to jmenovalo, ten film. Dávali to, bylo to ruský film. Pamatuj si takové dítě, ne? Takhle to přesně začínalo. Přehnali s tou písničkou, kamaráde. Potom zamyslám. Jsme na nějakým komunistický hospodě. 100% My jsme tady v červeným. Tam je nějaký manifest napsaný. Nejlepší by bylo, kdyby nějaký udělal 6. Jo, tady ty jo. Bylo ideální variant. Jinak už si hledal jsem hajzla. Natačíme filmy, ty vole. No to se, že nepůjdeš, vole. Jsem pokračoval hrajze, ty vole. Loví poslední sousto a má ještě hlad, ty vole. Ne, jsme mi splašili, do teďka mi to šlo, jak jsem se pochválil, vole, jak se to posralo. Nejde, no. Utekla, ty vole. No. A seděláš na nukem a vystřelila jak zase, to jako odsaď, tak tady mám odsaď, jo. To máš na jinou kameru, ty ho tam vystřelila jak... Jo? Tenhle rok jsem rád, jestli se zaplatil. Jo, jo, něco jsem tam jenom se zkoušel, ale jsem se zaplatil. Tady by byla Speedway, viď? Jo, kdyby tady udělali Speedway, to bych neváhal ani do toho. Já ti bych to skončil, jak jsem asi nejdu. Thank you.
berou prachy a hodně hrajou, ale... Počká jdu hned. A byla nějaká vojenská předvíkta, to je. Hele, ale stejně to je beton, na sobě to není kouště, to není hodně pořádný. Let's go! Go, Racco, Racco, Racco! Oh my god! Petroj. Ale mám ještě jeden listek někoho. Kdo nemá listek? Já nemám. Tak běžte. Tam budou jenom drony, který drží tu vnější konstrukci. Tam je tvoje pár. Tady se tady by se hodně přišel. To jsou všechno normální. To je jako kráva. Mám na řeči, to je ještě 300 kg, to je zbytelné.
Must like great wall. Yeah. Co říkáš? Jak se ti jede, Dustine? Vyfojte ho, jak tam sedí, jo. Ty vole, my se nedostaneme tam do Luce. Jo, dostaneme. Jsem ve věži čínský zdi. Když jsi bylo Mongolsko? To je naše průvodkyně Aurora. A teď nám něco poví o čínský zdi. Hi Aurora. Yeah, hi. So you can tell us something, some information. Okay. I told you what time we start build the Great Wall. China is 5,000 years already. We start build the Great Wall at 2,600 years ago. 2,600? Yeah. 2,600 years ago, China have six countries. Have six countries. Six countries, they fight to each other. Some countries try protect themselves, so built the wall. That's in the beginning wall. And in the year of 2,600 years ago, in that time, the Qin Dynasty. Qin Dynasty emperor is the first emperor in China. He is the first time mixed China together. It one country. Okay. Qin Dynasty. Yeah, Qin Dynasty the first time mix Great Wall together. Built, you know, have one part of wall, one different part of wall. They built together. Okay, built the wall together against the Mongolian people. For Mongolian enemy. And later, it's Han Dynasty. Han Dynasty is 1,800 years ago. Do you know the Silk Road? Silk Road. Silk Road is from China to Europe. Silk. Mm-hmm. Do you know Silk? Silk. Yeah. Yeah. You know Silk Road. Uh-huh. Yeah. Silk Road Silk from Road. China. With in Han Dynasty, Han Dynasty China is very strong and very rich. Started to international business. Started like do international business. Do business with abroad, with Europe. Europe import silk from China. Okay, but that time the Mongolian people, Mongolia also have different part of Mongolian people. They like different team, also like different small countries. They fought against one part of Mongolian people. The Mongolian people come to the Silk Road to steal silk or kill people. So the Yi Han Dynasty repaired the Great Wall again for protect Silk Road. That time the Great Wall is the longest time. It's 8,000 kilometers long. From China east to west.
power line China from east to west. It's 5,500 kilometers long. China the same. And China from north to south is 5,000 kilometers long. So in Han Dynasty, the Great Wall is 8,000 kilometers. And later is the Ming Dynasty. The Ming Dynasty repaired the wall again. Yesterday you have been the Forbidden City. It's for Ming Dynasty and the Qing Dynasty. That time is 500 years ago. 500 years ago, the Ming Dynasty emperor repaired the wall again. Mm-hmm. Why? Because before Ming Dynasty is Yuan Dynasty. It's from 1,800 years ago to 500 years ago, 1,300 years. Not only one dynasty. Have different dynasty. Before Ming Dynasty is Yuan Dynasty. Yuan Dynasty emperor from Mongolia. And in Ming Dynasty emperor from inside China. When Ming Dynasty emperor built the hold affairs, they repaired the wall again for against the Mongolia Zhouyin members. Afraid the Mongolia army come back and built their dynasty again. Because Yuan Dynasty emperor lost the war, so Ming Dynasty emperor built the Ming Dynasty. You understand me? Okay, I'm sorry. Okay. Understand. Já jsem, jo, ale já jsem neposlouchal poslední dvě věty zrovna, protože jsem se na něčím zamyslel. Takže asi tak. Aha, Ming Dynasty is 500 years ago. Yesterday you saw the Forbidden City. Yeah, I heard it. Sir. Yeah, the Ming Dynasty and the Qing Dynasty. For Ming Dynasty and the Qing Dynasty. And before Ming Dynasty is the Yuan Dynasty. Yuan Dynasty emperor from Mongolia. Yeah. They hold affairs, hold the whole China. And later they lost the war. They went back to Mongolia. They lost the war. They ran away. And when Ming Dynasty emperor hold affairs, built the Ming Dynasty, afraid the Mongolia people come back. You understand? So repaired the wall again. That's the time of the wall. It from east part of China. It from Korea, North Korea. From North Korea to west part of China. Mm-hmm. Why from North Korea? Do you know now, still North Korea and China are good friends? Mm-hmm. You know that? So that time, not from now, we are good friends. It's from a long time ago, from Ming Dynasty. Ming Dynasty, China and North Korea are very good friends. That time, we built the Great Wall, we repaired the Great Wall, also built one part of the Great Wall for protecting North Korea against the Russian people. So, east part for against the Russian people, west part from against the Mongolia enemy. Uh-huh. So you are saying that the Great Chinese Wall also protect North Korean? Yeah, have one part, in Ming Dynasty time. In Ming Dynasty time. In this past time. In this Ming Dynasty time, it was protecting North Korea. Ming Dynasty. I see. Yeah, it about 500 years ago, mm-hmm. for against the Mongolia people. With North Korea here, Russia here, and China here. Mm-hmm. Yeah. And still, we can find some. Here it breaks, mm-hmm. and built the wall. Different part of the wall is different material. Mm-hmm. We know it's a forest, use the word. Also, we make the bricks. Brick.前面马上就到了，一跺脚就到了。
tadyhle tu pochodu. Půjdem dolů na jo. No tak spíš jako strážní věže to bylo dobrý, tyjo. Ten měli přehled. If four, it five thousand or 10,000 between. If the singles more, if like the more singles, more fireworks, more smoking, that means more enemy coming. The soldiers watch the tower from here. Watch the tower. If have a single, this means they know the enemy coming, and they know how many enemy coming, and they prepare for fight. Mm-hmm. Okay. So they could warm up, you know. Sorry. Okay. No, I'm joking, just okay. You said me. No. Okay. You said that the soldiers could prepare yeah. for the fight. Yeah. So I said they could prepare like warming, you know, for the fight. Warming up for the fight, you know. Oh. Rolling stones. Can you see the line in her arm? Se to fakt hodně posere, tak dopadem dolů. Jedno překvápko tady je, kámo. Budeme muset jít na ty přasce teď zavěšený, totiž. Tady dolů. Přaska, tak ta je tady. Jo. Takže to je konečná tohle. Ta rozbitá. No. Neuvěřitelný ty vole, proč to dělaj? Okay. I call driver, ask driver, take you back. Tam žrala ty lístky ze strany. Kdybych měl pozvat na nějaký gáblik. Tady byl hodně trpkej. To je pohoda, já myslím, že to jede volným pádem. Pohoda, jo? Jede. No, já už to zrychle, co? Hele, už mu jede druhá ptát. Vždycky dostane do držky, jo. Ty vole, co je? Ne, co je, vole? No, no, zmíno. Kurva, jak se přistává? Kurva, se neříká. Tady až na konec, ty vole. Myslím, že ne. Že jde jako předposlední. Ty vole, se klepe ruka, to nejde na tuhle dálku. To nezumuji tolik, teďka až dojde.
všimli jste si, že ta přeska kolem vás jede nahoru pěkně rychle? Jo. Tak rychle jedeme i my. Haló. No je rychlej. Oni ho přibrzdili. Co jsi udělal? Sed si na to. Musíš se odháknout. Ty vole, pro něj to muselo je hrozný, jo. Většinou teda jenom vody bez bublinkatý, úplně jenom vodu. Spor. A tohle je jednokilometrová část, na to následuje pětikilometrová a znovu jednokilometrová. Neuvěřitelný. Teď máme neuvěřitelný vnitřek. Jo, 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 jo,
的是圆的还是扁的，要圆的就不用买，因为我不知道这个东西很，反正是我很多同事说在国外。Tak jsme málem neletěli. Emirates mají overbook. To jsme ještě neviděli. Tak jsme jim navrhli, že za letenku do Manily zadarmo tady zůstaneme. Bohužel nám navrhli jenom Peking. Takže poletíme. V případě, že to budou potřebovat, tak stejně přijdou. Přijdou už, protože už tady nebudeme. محمولة خلال تحرك الطائرة أو إطلاعها أو قروضها وعندما تكون إشارات ربط الأحزمة مضاءة يجب إبقاء الهواتف النقالة والأجهزة اللاسلكية الأخرى إلا إذا أخبركم طاقم الطائرة نيوفيريتيلني ولكي لتشتيا يرجى تخصيص بعض الوقت للتعرف إلى موقع أقرب مخرج طوارئ إلى مقعدكم توجد ثمانية مخارج للطوارئ مؤشر عليها بوضوح باللون
přivede za hodinu holku. Tomáši, Tomáši, Tomáši. Pománer. Salonek. Chlapci v triku. Jo. Díteli, biznesu dobrý? Jut.